To jsme fantazie. No fajn, co všechny, to jste... Dobrý. To jste nám udělali radost velikou. Juhábar taky, no. Takže já to se ještě neviděla tohle. To se ještě neviděla a neslyšela. Ne, ona tady s náma nebyla. To jsou vítězové předlohu Česka. Do prvního kola. A mají teďka ještě navíc tamhle juniora. Tak zahrajeme jenom jednu věc, protože zbytek už jsme zapomněli. Takže tak. No takhle, to je ono. Tak, Honziku, ale tam seš vidět. Tak a Barunka, no, výborně, druhá Barunka taky. Skvělý. A můžete klidně říct cheer nebo něco takového, nebo se smát, jo. Kuk, Barunko. Tak, ještě jednou. No, Honzo, seš vážnej moc. A nedělej masky. Nebo, to jsem potřeboval. Děkuju. No, já moc děkuju, to bylo... To bylo perfektní, ale... Nejkrásnější dárek, opravdu. Děkuju, Báro. Happy birthday to you. Nemáte děkuju. Tak jste volíbaní a je to... A pojďte si pojďte něco dát. No, pojďte si, odložte si nástroje a... Pojďte se spíš.